Dobrý den, vážení posluchači webinářů SIPO. Dnes jsem si pro vás připravil téma Učíme online v Microsoft Office 365, Microsoft Teams a ostatní nástroje. Toto bude reálná ukázka toho, jak využíváme tyto nástroje na střední škole zemědělské a potravinářské v Klatovech. Pojďme se tedy podívat na to, jak v naší škole využíváme Microsoft Teams. Sami vidíte na tom náhledu Microsoft Teams, že skutečně tyto nástroje využíváme velice. Z hlediska plánování výuky, a to nemám zdaleka viditelné všechny kalendáře na naší škole, máme přibližně 300 až 400 hodin online výuky týdně. Toto je právě týden, který proběhl. Vzhledem k tomu, že probíhaly vlastně maturity na naší škole a přijímací řízení, tak část těch schůzek online je vlastně přeškrtnutá, to znamená zrušena. Pokud bychom se podívali na ty minulé týdny, tak tam ta výuka probíhala skutečně ve větším rozsahu, aniž by těch schůzek bylo tolik zrušeno. Například i já zde mám v pondělí hned první hodinu teorie informatiky. A zde vlastně výhoda je, všichni žáci automaticky v té dané třídě vidí, kdy máme samozřejmě jaké hodiny. Tak chci vám ukázat naplánování vlastně nové schůzky. Vidíte třeba dneska, nebo naplánujeme to v týdnu. Například 16. samozřejmě ne v tolika hodin. Dáme webinář SIPO. Od kdy do kdy, jedna hodina, povinné účastníky. Já zde nebudu přidávat účastníky, protože my využíváme právě výhodu toho, že přidáváme tyto kalendáře vlastně do kanálu. Tak já zde zvolím nějaký kanál třídy, kterou tady mám nějakou testovací, abych náhodou nevyplašil naše žáky, že by měli něco dělat navíc. A teď třeba příklad referenční vizualizace. Takže toto je obrovská výhoda, jenom když se všimnete, u nás teda využíváme, standardně to jsou tyto hřejší části, využíváme, že vlastně název týmu je rok založení toho týmu a pak ještě jsme tam přidali pro jistotu, aby se to nepletlo, čtvrtý, momentálně to je čtvrtý ročník a obor AG. Vidíte, že ve stejném roce vznikl i IV informatika a veřejná správa. To stejné pak tady vidíte ve třetím ročníku, takže vznikly o rok déle. Třetí A znamená agronomové nebo agropodnikání, EI, ekonomika, informatika a ekologie, KKáčko, například kuchaři. Takže zde si vlastně zvolím, do jakého kanálu to chci dát a u nás v každém kanálu je vždycky kanál obecný. Takže do tohoto kanálu to vypublikuji. Takže 16. 17.30. Takže nalistujeme ten týden. Tak. A vidíme, že v kalendáři se nám tady již popisuje. Tak. Co je důležité, pokud znova otevřete schůzku, máte tady samozřejmě volbu připojit přes Microsoft Teams. Tento odkaz můžete klidně skopírovat a vlastně použít například i skutečně do e-mailu pozvat externí uživatele a podobně. To je jedna věc. Druhá věc, kterou upozorňuji, je možnost schůzky také kopírovat odkaz a můžete v prohlížeči otevřít daný odkaz a vlastně přizpůsobit nastavení konkrétní dané schůzky. Jestli mají lidé čekat předsálí, případně povolit přeskočit to předsálí a tak dále. Takže to jenom, abyste věděli, že jsou tam
takovéto detaily u té jednotlivé schůzky. Co dále tady máme? Vidíte, že je možnost, pokud je to pravidelně opakující se akci, ale to asi znáte, že můžete skutečně dát jednou týdně, každý týden od úterý 16. by se v pravidelný čas konaly tyto schůzky. Případně denně, měsíčně, ročně a tak dále. Takže to jsou věci, které my skutečně často využíváme. I právě to opakující se, hlavně v tom období tedy koronaviru, že aby jsme nemuseli plánovat každý týden znova celý rozvrh, tak učitelé využívali to, že si dali opakování týdně a pokud dodržovali rozvrh, tak vlastně jim to sedělo celý ten týden. Takže já bych dal týdně a dám odeslat aktualizaci. Tak se nám to propíše a ukáže se nám tam vlastně takové kolečko u toho výskytu té dané aktivity. Co je na tom dobrého, a taky se to často využívá, nebo často, když jsou nějaké aktivity, že můžete, když se koukneme ten další výskyt, tam už se nám blíží konec školního roku, tak kolegové budou muset vymazat všechny aktivity, ale když se koukneme třeba ten příští týden, tak když dáte pravé tlačítko zrušit, tak je tady možnost dát pouze ten výskyt. To znamená pouze to jednotlivé konkrétní, tu jednu jednotlivou konkrétní aktivitu, že nemusíte rušit celou tu časovou řadu, ale pouze ten daný výskyt. Takže třeba příští týden by se to nekonalo, webinář z nějakého důvodu, takže bych dal pouze tento výskyt a v dalším týdnu už by to přišlo, že tam ta samozřejmě aktivita pokračuje. Takže to jsou takové tipy a triky pro kalendář Teamse, jaké využíváme my. Vidíte, že to skutečně ta výuka je tady hodně zastoupená u nás. Když se koukneme na týmy, mám tak dobíček vezmu pod pokličku, tak máme u nás i týmy jmenující se pouze vlastně učitelům. A to vidíte například předmětovou komisi, kde to je můj tým, který jsem vytvořil. Tak tady máme předmětovou komisi ICT, kde máme učitele ICT. Ale co je důležitější pro nás, učitele všechny, je například sborovna se SZP, kde tedy máme nějaké obecné sdělení. Tady vidíte například kolegyně stáhla pedagogickou diagnostiku a nějaké šetření úspěšnosti, od kolika se dávají jaké typy známek. A tady máme pak nějaké informace, které můžeme sdílet. Co se mi podařilo, protože samozřejmě do školy se nechodí, tak například jsem vytvořil vlastně celý virtuální disk, který máme standardně ve škole na síťovém disku a nemáme VPNku pro všechny učitele, tak vlastně jsem přidal, vlastně jakoby namapoval celý kompletní disk Elko u nás ze školy, že všichni učitelé vlastně online mohou pracovat s těmi stejnými daty, jaké měli ve škole. Vidíte, že to vlastně vzniklo druhý týden po uzavření školy, tato složka. No a pak tam máme různé materiály ze školení, které sem dáváme. A co je pro nás důležité, takzvaná virtuální nástěnka. V naší škole se používala skutečně nástěnka fyzicky ve sborovně a v tomto období, kdy jsme se potřebovali dostat do toho online prostředí, tak jsme využili takzvanou online nástěnku. Vytvořili jsme kanál ve sborovně a tam jsou ty důležité informace, které nám vedení školy potřebuje sdělit. My jsme přidali tu aktivitu do těchto netradiční volební vizualizace, tak tady vidíte, že skutečně odkaz na tu schůzku tady je připravený a bude od 17:30, tedy v úterý. Jak jsem předeslal, u nás tedy jsme vytvořili týmy, které tedy jsou v té podobě rok založení, nebo rok vstupu žáků do školy, momentálně u toho název, že to je třetí ročník AEI, ekologie informatika. Když se do té třídy podíváme, tak zde vidíte,
vlastně kanály jednotlivých předmětů. Takže my jsme šli tou metodou. Tým je třída a konkrétní teda ročníka třída a kanály jsou jednotlivé předměty. Máme tady kanály, ty privátní, soukromé kanály uzamčené a máme tady kanály otevřené. Toto jsou třeba moje kanály, takže tam já do nich vidím. Jo, někteří kolegové si nechali otevřené ty kanály, někteří je mají uzavřené, ale jo, ty, které já nemám právo vidět, tak tady vlastně ani nejsou. Jo, takže tady nevidíte všechny předměty, ale jenom ty, které, kam já mám vlastně přístup. Takže buď to otevřené, anebo tam, kam já mám přístup. Samozřejmě v tom základním zobrazení, v tom kanálu obecném, tady máte všechny ty výhody, které vlastně umožňuje tým typu třída, to znamená, jsou tam soubory klasicky, jak znáte z jiných workshopů, kde máte tu složku, například výukové materiály, která je nějakým způsobem omezená z hlediska úpravy těch materiálů v ní, poznámkový blok předmětů, zadání, známky a pak tady už vidíme, že kolegové často využívají právě tady přidat kartu, kde mají možnost například form si pověsit a podobné věci. Co já tady mám připevněného, jestli jste si všimli, jsou tady ty insights, to znamená ta možnost vidět nějakou statistiku dané třídy. No, že tady vidíte, když se to načte, v tomto týdnu například digitální aktivita, kdo kde tam byl, vzhledem k tomu, že právě probíhaly maturity, tak tyto třídy se moc jako neučily, takže tady vidět, že pouze vlastně čtyři třídy v tomto období, a když to dám třeba za 30 dní zpětně, tam vidíte, že 100% žáků bylo v dané třídě aktivních. Včasná odevzdání, že se tady věnovalo, jak tady si věnovali nějaké zpětné vazbě. Jo, a máme tady možnost třeba se kouknout i na jednotlivé schůzky, jak na ně žáci chodili a podobně. Jo, takže tady vidíte nějaké podrobnosti i o té schůzce. To Insights se přidá přes to tlačítko plus a viděli jste tady volba Insights, takže tady můžete takto přidat tu kartu. Případně další statistiky, které my využíváme, samozřejmě jsou u každého týmu ve správě týmu. Máte tady základní analýzu, takže tady vidíte taky vlastně základní nějaké informace z hlediska využití toho týmu v nějakém časovém horizontu. A v jakém kanálu, jestli tam chcete vidět konkrétní a podobně. Jo, takže kolik je tam uživatelů, aplikací, jo, a tady vidíte nějaké ty aktivity jednotlivých dnech. Ale jak říkám, oni tady probíhali přijímací zkoušky a maturity, takže v tomto týdnu to bylo celkem omezené, to využití. A pak tady máme, vidíte, jaké ty aplikace. Tady je právě ten Insights přidaný. Takže to je z hlediska toho základního využití Microsoft Teams, takže my jsme šli teda tou cestou třída ročník a v tom kanály jsou jednotlivé předměty. Jen upozorním například, že skryté kanály vlastně nedokážete publikovat schůzku. Jo, takže musíte pak vykopírovat ten odkaz a dát to tam ručně. Jo, takže publikuje se třeba do toho kanálu obecný a pak to musíte teda ručně vykopírovat do toho skrytého kanálu. Takže to jsou takové ty úskalí, dejme tomu, toho využití. Samozřejmě hojně se využívá zadání, ale to bylo skoro na celý další webinář, takže když si zvolíme zadání tady nějaký tým, tak bychom tam mohli kouknout na zadání konkrétních kolegů, učitelů, jaké dávají testy, případně nějaké opakovací nástroje. Co využíváme také právě nejenom v kanálu obecném ve sborovně, že chatujeme, nějakým způsobem diskutujeme, ale i v samotném chatu, tady vidíte, že tady probíhá celkem bouřlivá diskuze nad některými tématy,
Takže i to je dobré využívat. No a pak pro vás vlastně připomenutí, jaké momentálně jsou aktivity, a tady třeba pan ředitel nám posílá, že byl vysoutěžený nějaký benefit pro učitele v Plzeňském kraji, takže nám to povisil do toho chatu a můžeme tam vidět takové nějaké věci. Takže to bylo takové letné ukázka toho, jak využíváme Teamsy z hlediska školy, jakým způsobem to máme nastavené, jaké týmy využíváme a hlavně tedy kalendář, bez kterého se dneska vlastně nedá hnout při tomto našem nasazení, kde máme skutečně více než 300 hodin výuky, online výuky týdně. My jsme využili tu možnost vlastně, že většina učila podle standardního rozvrhu, protože to by jinak nešlo dělat, takže tímto způsobem jsme tedy postupovali při tvorbě i těch našich online rozvrhů. Co dalšího tady máme? A slíbil jsem, že si ukážeme i nějaké další aplikace, které standardně se ve výuce nevyužívají a my jsme je tedy nějakým způsobem využíváme nebo začali využívat. Takže pokud natáčíte videa, a my vlastně jsme natáčeli hodně videí, máme už jich také stovky, tady bychom se koukli dolů, tak ty hodiny výuky tady skutečně jsou, tak existuje tady aplikace Stream, kde vlastně jsou ta videa, na které máte samozřejmě oprávnění a vy máte možnost nějakým způsobem tam ta videa, dejme tomu, popisovat, ukazovat nějaké věci, případně sdílet, ale pouze pozor v rámci té výuky nebo v rámci vaší školy, ne nikam dál, jako třeba mimo prostor, mimo školu a podobně. Takže to je vlastně kanál nebo aplikace Stream, kde můžete dělat nějaké jednotlivé věci. Dokonce tady jde dělat i třeba živou událost, nahrávat obrazovku a podobně. Takže koukněte se na to, jsou tam takové věci okolo právě těch videí. Co je tady také méně používaný nástroj, je Planner, který já jsem spíše využívám v předmětu tvorba řízení projektů, v jiných aplikacích, ale je to vlastně takový jednoduchý plánovač. Já tady mám připravený nový plán, který se bude jmenovat CIPO a dám vytvoř plán. Máme tady třeba ukázku toho, co vlastně ten plán může udělat, tak já tady třeba napíšu natočit video. Nastavit termín, dneska ho chci, a komu ho přiřadím, Rita, že už tam tady ještě Rita student. Tak, tím jsem samozřejmě hned toho člověka přidal do toho týmu. Tak, když dáte přidat úkol, můžete pak přidat další úkol. Ale co tady je tady hezkého, je můžete dát, například v jaké fázi momentálně ten úkol probíhá. Takže já dám příklad, že probíhá momentálně ten úkol. A co je tady hezkého, ještě pozitivního, dá se tady přidat nějaké další, například položky. To video by mělo nějaké části, třeba scénář. Napsat scénář. Pak prezentace. A jiné části, které by tam mohly být. A pak samozřejmě na konec nějaké video. A dám zobrazit na kartě. Tak. Můžete si tam dát samozřejmě nějakou přílohu ještě k tomu. Takže i když je to takto jednoduchý nástroj, tak najednou vidíte, že pokud mám vytvořený scénář, vidíte, když odkliknu, ubývají mi ty úkoly, a když jsem splnil všechny, dám úkol splně. A je hotovo. Máte tady možnost pak vidět nějaký graf, že máme jeden úkol, který byl dokončený. Když se vrátím zpátky, dokončené projekty mohu samozřejmě dát, že pořád probíhá a ještě třeba nebyly všechny části udělané. Znova se koukneme na graf a vidíte, probíhá zbývající úkoly u důležitost střední a kdo to má přeřazené jako rejtar student.
No, takže za mě také velice pěkný nástroj pro plánování určitý aktivit, kde skutečně jakoby to-do list si můžete udělat, který je aktivní, interaktivní a rovnou vám tady vycházejí nějaké grafy a nějaké další aktivity. Jo, a vidíte, je tady rovnou kalendář, do kterého se to popisuje, takže můžete vidět i ten plán jako takový. Container může znamenat nějaký jiný úkol, kde vlastně přiradíte úplně jiné lidi k tomu, takže dřív tam nebylo možnost takto dělat ty podnožiny, že tam bylo pouze ukončen, neukončen, když tam dali ty podnožiny, tak dokonce můžete vytvořit samozřejmě úkol, kde by bylo video 2 například. Tak a sem byste dali položku konkrétní jméno, že tady je to Karel, Jan, Tomáš. No, například, že bude dělat tyto části, a když oni by splnili úkoly, tak to můžete vlastně splnit, že to bylo hotové. No, takže tímto způsobem se dá nějak jednoduše plánovat. Není to úplně Microsoft Planner, ale je to Microsoft Project, ale je to Microsoft Planner. Velice jednoduchá online aplikace, využitelná skutečně pro jednoduché plánování a úkolování. A ono samozřejmě, jak tam funguje notifikace a vše je propojené, tak rovnou přijde tím žákům, případně kolegům do e-mailu aktivita, že byli přidáni k tomu danému úkolu. No a poslední aplikací, kterou my se úplně specializujeme na naší škole, je aplikace Power BI, kde například jsem tady spustil ukázku, která se jmenuje IoT ve škole. A na naší škole jsme pořídili měřiče CO2 v jednotlivých třídách, momentálně zatím ve třech třídách. A tady vlastně vidíte online, jakým způsobem, kolik je naměřeno na jednotlivých čidlech ve škole momentálně. Když si dám jednotlivé detaily, tak vidím hodnotu CO2, teplotu v té dané třídě a i jaká je tam vlhkost. No a tady vidíte, že to je to jiná hodnota, větší teplota a i ta vlhkost je tam vrobě jiná. Je možné tam zvolit dokonce i průběh, takže máme tady možnost jeho filtrovat, například to jsme používali právě pro samozřejmě v tom období koronaviru, kdyby přišla hygienická stanice, chtěla zjistit nějaké údaje, jaká teplota, vlhkost ve třídách, jak mohlo dojít, jo, dejme k tomu přenosu toho viru a podobně, kdyby náhodou se něco takového stalo, případně v zimě, jestli topíme dostatečně a podobně, tak tady vidíte, že my vlastně můžeme takto historicky vlastně se na ta data kouknou a zrovna, když se teda vidíme, tak je jasné třeba, že tady máme březen a někdy v půlce března i kolegové, učitelé přestali chodit do školy a vidíte, že ten pohyb vlastně i v těch učebnách, kde se probíhá měření, je velice malý, hlediska množství CO2, takže znamená, že tam vlastně v těch učebnách ty lidi nebyli. Jo, viděli bychom samozřejmě tady i průběh teploty v těch třídách, že tady byl nějaká teplota a pak samozřejmě topení se utlumilo, takže tady byl nějaký pokles teploty. No a když jsme mohli se vrátit do školy v červnu, tak tady vidíte, že tady ten nárůst tam opět těch teplot a vlhkosti například je. Takže to je aplikace Power BI, se kterou my pracujeme právě ve škole a provádíme tam analýzy nejenom IoT zařízeních, ale hlavně tedy převážně otevřených dat, které jsou takto dostupné. Takže to bylo z dnešní ukázky vše. Těším se při shledání na dalším webináři, případně na nějaké další společné akci, kde mě můžete vidět. Děkuji a naschledanou.